A ty jako kdyby se tušil, jaký bude následovat další dotaz od našich diváků, protože ten dotaz se týká eura a právě eura na Slovensku. Ten dotaz zní, a já ho možná vlastně můžu takhle jako přetlumočit, kdybychom měli euro, mělo by to vliv na současné makroekonomické ukazatele a ten vliv by byl pozitivní nebo negativní, protože tady posluchač se přímo ptá, Slovensko má nižší míru inflace, mají nižší úrokové sazby a tím pádem mají euro, to znamená stabilní měnu. Jak ty vnímáš situaci, modelovou situaci? Bylo by na tom Česko lépe, kdybychom měli euro? Teď v této situaci, pod tím covidovým šokem? Zase, co to je dobře nebo špatně, nebo lépe, nebo hůř? Jo? Jako to jsou takové ty subjektivní kategorie. Já když se na to podívám, my jsme v podstatě, podle mě se osvědčilo, já si myslím, že česká ekonomika je schopná žít jak bez eura, tak s eurem. Vždycky něco ale musíte obětovat. Je třeba si uvědomit, že politika eurozóny, že euro není jenom ten fixní kurz, že zaplatím, že vím, jsem schopný srovnat si ceny jízdenek v peci pod Sněžkou tam a Harachova versus Hochficht nebo Kačberg. To není jenom to. To jsou třeba i úrokové sazby. Je to cena peněz, které si půjčuju. A jsou to i třeba, jako, jestli to fituje nebo nefituje té ekonomice. My jsme ekonomika, která je pořád ještě ta ekonomika, která dohání, která je chudší než ty ostatní, než to Německo a tak dále. A zároveň má taky pořád ještě trochu jiný hospodářský cyklus. A my jsme viděli, že vlastně se nám ukázalo jako výhoda, že jsme mohli se odtrhnout od toho velice laxního přístupu ECB v tom kolem toho roku 2011-12 a mohli si dělat vlastní měnovou politiku, kterou, když té ekonomice hrozila deflace, a mohli jsme vlastně přijmout opatření, které bychom nemohli udělat, pokud bychom byli součástí eurozóny, protože tehdy eurozóna zase tak tu deflaci neřešila. Dokonce její prezident, myslím, že dokonce v tom roce říkal, že deflace je fajn, protože lidé si za svůj plat budou moci koupit více. Nedomyslela také důsledky té deflace na ekonomiku a zaměstnanost. Ano, a zároveň jsme mohli začít přistoupit vlastně k zpřísňování měnové politiky a tu ekonomiku přichlazovat. V okamžiku, když jsme viděli, že ten stimul měnový nepotřebuje tolik. Ale v té době Evropská centrální banka a do dneška udržuje záporné úrokové sazby. To znamená, já jsem si všiml, kolik jsme měli reakcí vlastně v loňském roce třeba na to, že ta inflace je o chlup větší, než by byl ten 2% cíl. A jak lidi jsou na to citliví. Ale otázka je, jaká by byla inflace v tom roce 2017, nebo 16, 17, 18, 19, pokud bychom byli součástí eurozóny a dostávali jako rostoucí ekonomika, našláplá ekonomika, ekonomika, která roste, s přehrátým trhem práce, bychom inkasovali tak silný monetární impuls v podobě záporných úrokových sazeb. Možná, že by inflace byla 6, 7, 8%. Nevím, jo, to nejsme schopni tady ten experiment zopakovat, ale to riziko tam vidím. Slovensko je přeci jen trochu jiná ekonomika než česká, ať už ve struktuře, ať už v závislosti na tom zahraničí a přejímání. Ukazuje nám v podstatě, jako že se úplně nenaplňují takový ty nejkatastrofičtější scénáře, že vstup do eurozóny ekonomiku oslabí, ochudí, přestane růst, přestanou růst mzdy, nebo naopak budou mzdy růst strašně prudce a tak dále. Dá se v tom žít, jo, dá se v tom žít. U nás, já respektuju to, že politická vůle taková do eurozóny zatím nevstupovat, vláda nic takového nerozhodla, nebylo nic takového schváleno, tak v podstatě tím pádem centrální bankéř musí respektovat ten stav, který je a musí se snažit naplnit ten mandát, který dostal. Mm-hmm.